bych nikdy nevěřil, tak může být těžký natočit takovýhle dementní video. Že se to zapíná. Buongiorno, my name is Dennis a já vás vítám u nové taneční lekce. Dobře, přestaneme si z toho dělat srandu. Znova? Kurva. Jsem nikdy nevěřil, že to video bude natočit tak těžký. Jelikož jsem začal točit na YouTube a začali trošku přibírat... Kurva, já to snad nikdy nenatočím. Pane bože. Tolik přeřeků, to jste ještě nikdy neslyšeli. Hej! Bylo, nezapomeň dát like, nebo dislike, nebo komentář, nebo to sdílej a já už jdu do prdela. Já na tohle nemám. Je to normální. Já se normálně neumím rozloučit. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát dolů like. Můžeš mi přihlásit odběr, budu rád za každý odběr, za každý like, který dostanu. Komentujte, ať vím, jestli se vám to líbí, nečekám od toho nic velkého, prostě jsem jenom chtěl vám poděkovat těm, kteří mě odebírají, za to, že mě odebíráte, prostě je to úplně jednoduchý, já zase jsem se do toho zamotal. Kurva.